Teď by nás čekala problematika takzvaných forem měnové politiky, nebo taky formy monetární politiky. O co v podstatě jde? Co ty formy znamenají? My v podstatě máme jakoby tři základní formy měnové politiky. To znamená takové, dalo by se říct, tři základní přístupy. První je takzvaná aktivistická politika, druhý přístup politika stálého pravidla a třetí takzvané cílování inflace. A my se teď vlastně těmito přístupy k té monetární, respektive měnové politice, se těmi přístupy teda musíme zabývat. Takže jdeme na to, podíváme se rovnou na tu aktivistickou. Tak, co znamená vlastně aktivistická politika? Aktivistická politika znamená to, že centrální banka, která vlastně provádí to, tu monetární politiku, se snaží reagovat nějakým způsobem na kolísání produktu. Jinak řečeno, snaží se reagovat na takzvaný hospodářský cyklus, kdy se vlastně ten produkt, ano, ten skutečný reálný produkt, kolísá kolem toho potenciálního produktu. Takže my si to pozadí teď nakreslíme a ukážeme si, co tam vlastně ta centrální banka vůbec dělá. K tomu vlastně budeme potřebovat dva grafy. První. Tak. Tady v podstatě si nakreslíme klasickou agregátní poptávku a nabídku, to znamená, tady budeme mít produkt Y, tady P, cenová hladina. Tady máme LAS, to znamená dlouhodobou agregátní nabídku. Tady SAS, což je krátkodobá agregátní nabídka, no, to znamená dlouhodobá a krátkodobá agregátní nabídka. A tady máme agregátní poptávku. Tady si nakreslíme ten hospodářský cyklus, který už jsme si v podstatě rozebírali. Tady máme T, to znamená čas, ano, čas na této ose, a tady máme právě ten produkt, ano. Tady máme potenciální produkt, ano. Potenciální produkt té ekonomice, to znamená, když v podstatě zapojíme všechny ty výrobní faktory, tak dosahujeme právě potenciálního produktu, to znamená, když zapojíme všechnu, například práci a všechen kapitál, ano, když neuvažujeme půdu. Ano, to znamená, když všechnu práci a všechny kapitál zapojíme do výroby, tak dostáváme takzvaný potenciální produkt té ekonomice. Jo? Tak. A teď jde vlastně o to, že ještě se tady dokreslíme to, že ten skutečný produkt, ten reálný produkt, kolem toho potenciálního kolísa, to je takové to, jak jsme si říkali, expanze, vrchol, recese, dno a zase expanze a tak dále, tak dále. Ano? Tak. Dobře. Teď v podstatě tedy o co půjde. Je vlastně vidět, že ty dva obrázky jsou vlastně spolu propojené. Proč? Protože tady máme vlastně potenciální produkt tady na té úrovni, to znamená LAS, vždycky na úrovni potenciálního produktu, to znamená Y s hvězdičkou. Ano, stejně jako tady. To znamená, pokud jsme například v tomhle bodě, ano, tak to vlastně může znamenat, že jsme v tomhle bodě. Jo, protože tady jsme na úrovni potenciálního produktu a tady taky. Ano? Tak. A teď budeme předpokládat, že v té ekonomice z nějakých důvodů došlo k vzrůstu agregátní poptávky. To znamená, agregátní poptávka se posouvá z AD1 na AD2. Je vidět, že tedy produkt vzrostl z potenciálního produktu na Y2, to znamená, to můžeme zakreslit sem. Jo, tady máme ten potenciální produkt a tady máme produkt Y2. OK. Teď ale ta centrální banka začne provádět měnovou politiku. Proč? Ona se v podstatě na to dívá a říká si, hele, podívej se na to. Sice v té ekonomice vzrostl produkt. Dobře, to je jako, to není zase špatný, že jo? Ale podívejme se na to, že došlo k růstu cenové hladiny z P1 na P2. A to už vlastně pro tu ekonomiku není moc dobře, protože růst cenové hladiny znamená, že všechny statky jsou v podstatě dražší. Ano, to znamená, dochází k takzvané inflaci. Ano, inflace tedy znamená růst cenové hladiny. A co ta centrální banka vlastně udělá? Udělá vlastně to, co jsme si říkali
u restriktivní a expanzivní monetární politiky, tak v tomto případě provede tu tzv. Restriktivní monetární politiku. To znamená, stlačí tu AD zase zpátky. Ano, my už jsme si to jako vysvětlovali, co ta restriktivní politika znamená, i graficky jsme si to znázorňovali, jenom ve zkratce restriktivní politika vlastně znamená, že ta centrální banka vydá nějaký ten dluhopis například, ano, to znamená nějaký ten cenný papír, třeba na kterém bude napsáno 100 korun, najde v té ekonomice nějakého člověka, který bude ochoten ten dluhopis koupit, ta banka za ním, ta centrální banka za ním přijde, řekne, chceš ode mě koupit dluhopis, on řekne OK, jo, tak ta centrální banka dá tomu člověku dluhopis a dostane za to 100 korun. Ano, to znamená, že stáhla peníze z ekonomiky a těch 100 korun si dá do trezoru. Jo? No a to znamená, jakmile v té ekonomice je vlastně méně peněz, tak to vlastně znamená, že lidé pochopitelně méně nakupují, že jo? Protože tam méně prachu, že jo, v té ekonomice. Jo? A to znamená, že když vlastně ty lidi jakoby méně nakupují, tak to znamená, že méně poptávají. Jo? A poptávka se zase šoupe zpátky z AD2 zpět na AD1. Jo? A nás to vlastně dostane, on se třeba sem, jo? Zase zpátky na ten červený bod, jo? Pochopitelně, my jsme si tu restriktivní politiku tady řekli jako hodně jednoduše, jo? Jakmile se stáhne vlastně těch 100 korun z té ekonomiky, jo? Tak když jste to chtěli graficky, tak zase musíte si nakreslit trh peněz, tam se vám vlastně ta nabídka těch peněz, jo? Která je takhle rovná, posune vlastně, jo? Když takhle máte ten graf, to máte tu nabídku, poptávku, tak ta se vám vlastně šoupne sem, jo? To vede ke zvýšení úrokové míry, to znamená, že banky vlastně poskytují úvěry za vyšší úroky, jo? To znamená, že ty prachy v podstatě lidi nechtějí, že jo? Protože je to drahý, protože úroky jsou moc vysoký, no a tím pádem, jak už jsme si tam vysvětlovali, dochází k tomu, že ty lidi si teda míň půjčují od těch bank, že jo? Protože úroky jsou vysoký, no a tím pádem lidi míň nakupují, to znamená míň poptávají. Stejně tak firmy nechodí do banky a nepůjčují si úvěry, proč? Protože jsou zase teda vysoký ty úroky, to znamená ty firmy nenakupují například stroje, jinak řečou neprovádí investice, no a tím pádem zase nepoptávají stroje, můžeme říct, takže poptávka v každém případě klesne, tady odsud sem. Ano, a to už jsme si jakoby vysvětlovali právě v té restriktivní monetární politice, ano? Jak to vlastně funguje a jak se ta AD šoupne takhle zpátky dolů, jo? Takže jak se na to můžete znova podívat, pokud budete chtít. Tak, to byla vlastně ta politika, kdy vlastně to AD jakoby takhle vzrostlo a potom oni se vlastně snažili tou restriktivní politikou jí stlačit zase zpátky. Proč to dělali? Právě z důvodu toho, z té cenové hladiny, ano? To znamená, a vidíte, že skutečně ta aktivistická politika vlastně té monetární politiky, jo, nebo ten aktivistický přístup vlastně říká, že ta monetární politika by měla reagovat na ten cyklický vývoj. A když je produkt, když jde produkt nahoru, tak to vlastně znamená, že musela například růst poptávka, jak tady máme my, produkt šel nahoru, tak na to musí prostě ta banka reagovat. A to, že na to reaguje na vychylování toho produktu, tomu se říká právě aktivistická politika. Tak, teď si ještě ukážeme ten druhý případ, kdy vlastně ten produkt bude dolů, jo? Takže vlastně uděláme víceméně to samé. Jo, tady opět T, čas, tady produkt Y. Tady je potenciální produkt. Jo, tady zase vývoj toho skutečného produktu, který kolísá kolem toho potenciálního. No, tady zase Y, produkt, tady P, cenová hladina. Tak, no a teď v podstatě zase klasicky LAS, to znamená dlouhodobá nabídka, jo, dlouhodobá agregátní nabídka. SAS, krátkodobá agregátní nabídka a AD, agregátní poptávka. Jo, a opět, teď budeme předpokládat, že jsme tady v tom bodě, má na úrovni toho potenciálního produktu, ano, to znamená, že jsme vlastně tady, jo, to je tady zase jeden potenciální produkt a máme nějakou cenovou hladinu ve velikosti P1. Tak, no a teď dejme k tomu, že zase dojde k nějakým způsobem, v tomhle případě, ke změně té agregátní poptávce, ale tentokrát se šoupne takhle dolů.
Jo, to znamená z AD1 na AD2. Jo, a to znamená, že se sníží, no, sníží se cenová hladina, ale sníží se i produkt z potenciálního produktu Y s hvězdičkou na Y2. Ano, vidíme, že tady došlo ke snížení produktu. Tak, jo, takže teď vlastně jsme tady, to je tohle. Teď došlo k poklesu AD, teď se snížil produkt, to znamená, teď jsme někde tady. Jo, vidíme, že pokud tohle je vlastně ten potenciální, tak teď jsme vlastně pod ním, že jo, Y2, a to je vlastně i tadyhle, jo. Y2 je vlastně menší, ten potenciální, jo. Jak už jsme si říkali, i u hospodářských cyklů, tak tyhle obrázky jsou prostě propojené, ano. Tak, a teď vlastně, co udělá ta centrální banka? Ta vlastně, pokud zase má reagovat na ten nakolísání toho produktu, tak zase se na tu ekonomiku bude dívat a bude si říkat, hele, nám tam klesnul produkt, jo. Klesla taky cenová hladina. Dobře, dejme tomu, ale klesl produkt. Co to znamená? Když v podstatě v ekonomice klesne produkt, tak to znamená, že právě firmy míň vyprodukují, jinak řečeno míň vyrábějí. A pokud míň vyrábějí ty firmy, že jo, tak pochopitelně propouštějí lidi, protože je nepotřebují, protože vyrábí málo. Jo? Takže v té ekonomice roste nezaměstnanost, protože ty firmy prostě ty lidi vyhazujou. Jo? A právě to zase té centrální bance nemusí moc líbit a řekne si, no tak pojďme to vrátit zase zpátky, zase tady do toho bodu. A jak to udělají? Takže provedou expanzivní měnovou politiku, nebo tedy expanzivní monetární politiku. Ano? To znamená co? Expanzivní monetární politika, zase už jsme to jakoby probírali i graficky, expanzivní monetární politika vlastně znamená, že oni jakoby se budou snažit do ekonomiky nacpat víc peněz. To znamená, že se podívá ta centrální banka na tu ekonomiku, zjistí, hele, tam je člověk, který prodává nějaký cenný papíry, tak za ním přijde a řekne, hele, prodej ty cenný papíry mě. A ten člověk řekne, dobře, tak já jako centrální banka koupím od něj ty papíry a dám ty cenný papíry a dám mu za ně prachy. No a ten člověk má prachy, takže do té ekonomiky vlastně ta centrální banka, respektive já, jsem nacpal teď peníze. No a je tam víc peněz, takže lidi zase víc kupujou, že jo, pochopitelně. Tím pádem ta poptávka jde z AD2 zpátky na AD1 a zase skončíme tady. Jo, a dostaneme se víceméně sem. Jo, aby se to tam měli. Sem se dostaneme, tak sem. Jo, zase na úroveň toho potenciálního produktu. Jo, zase graficky to vlastně znamenalo, že jakmile se vlastně ty peníze dostaly do té ekonomiky, tak zase, kdybyste měli trh peněz, jo, tak zase nabídka peněz, poptávka po penězích, tak když se vlastně zvýší ta nabídka peněz, že jo, protože v té ekonomice je teď víc peněz, tak se sníží snížená úroková míra znamená, že ty banky teď poskytují úvěry za nižší úroky, no a pokud poskytují jakoby ty úvěry za nižší úroky, tak v podstatě lidé si je více berou, více si půjčují ty úvěry, no, takže lidé taky více nakupují, to znamená více poptávají, protože si berou právě ty prachy od těch bank. Ano, stejně tak firmy si berou také peníze od těch bank a více nakupují například stroje, jinak řečeno provádí investice, a to znamená, že ty stroje poptávají, takže jo, lidi více poptávají třeba, jo, jídlo nebo auta, to je úplně jedno. Jo, a firmy více poptávají stroje, takže každopádně roste poptávka, takže poptávka se šoupe z AD2 na zpátky na AD1, má zase vzroste. Ano, a zase skončíme na úrovni potenciálního produktu. Jo? Takže takhle je vlastně vidět, že ta centrální banka může vlastně reagovat na kolísání toho produktu, když je větší, tak dělá vlastně tu restriktivní monetární politiku, aby se to zase vrátilo, ale když je menší, tak dělá expanzivní monetární politiku, aby se to vlastně zase dostalo na úroveň toho potenciálního produktu. Ano? To znamená, když to shrneme, aktivistická politika v podstatě tedy znamená, že centrální banka by podle té aktivistické politiky měla reagovat na kolísání toho produktu kolem potenciálního produktu, ano? Respektive kolísání reálného produktu kolem potenciálního. Jo? Tak. Dobře, to má v podstatě ta aktivistická politika. Pak jsme tam měli co? Pak jsme tam měli vlastně tu takzvanou politiku stálého pravidla. Politika stálého pravidla. Co to v podstatě bude znamenat?
zase nakreslíme si dva grafy. Jeden. Druhý. Tak. Tady si v podstatě nakreslíme trh peněz. To znamená, tady budeme mít M, to znamená množství peněz v ekonomice, jo, M, money. Tady bude úroková míra I. Tady zase budeme mít klasicky nabídku a poptávku. Má Y, produkt, P, cenová hladina. A ty tam šoupneme zase ty křivky. Tak. Ano, dlouhodobá agregátní nabídka, krátkodobá agregátní nabídka, agregátní poptávka. Tak. Teď si v podstatě tady ukážeme, jak to tam vlastně funguje. Ano, takže začneme vlastně na tom trhu peněz. Ten si teda doplníme, tady dáme MS, to má nabídku peněz, a tady bude poptávka MD. Ano, poptávka po penězích. Nabídka peněz, poptávka po penězích. Tak. No, o co vlastně půjde? Půjde jakoby o tom, že tady jsme opět na úrovni potenciálního produktu a tady máme cenovou hladinu ve výši P1. No a tady budeme vycházet z toho, že tady na tom trhu se utvoří v podstatě nějaká rovnovážná úroková míra ve výši I1. Ano? Tak. OK. O co teď ale půjde? Co vlastně říká to, ta politika toho stálého pravidla? To v podstatě jakoby znamená, že politika stálého pravidla vlastně říkala, že ta aktivistická politika, kterou jsme si ukázali před chvílí, že vlastně nemusí být až tak úplně dobrá. To znamená, že ty problémy v té ekonomice nemusí dokázat správně vyřešit. Jinak řečeno, ta politika stálého pravidla, která vlastně pochází od monetaristů, tak ty monetaristé právě říkali, že největším problémem vlastně té té ekonomiky je inflace. A že ta aktivistická politika to prostě nedokáže úplně dobře vyřešit. Tak oni říkali, že by prostě chtělo, aby existovala nějaká politika, která prostě bude mít stálý pravidlo. Ne, aby reagovala jako ta aktivistická v podstatě na kolísání nějak toho produktu. Jo, aby když se prostě produkt šoupne sem, tak aby se udělalo něco. Když se šoupne sem, tak aby se udělalo zase něco jiného. Jo, jak jsme si ukázali. Jo, to byla ta restriktivní a expanzivní monetární politika. Ne, právě že politika stálého pravidla, respektive ty monetaristé prostě tvrdili, že by to chtělo nějaký stálý pravidlo, které by prostě platilo pořád. A oni vlastně říkali tohle. Oni vlastně říkali, že by bylo dobré, aby vlastně ta peněžní zásoba, respektive ta nabídka peněz, aby každý rok rostla o 3 až 5%. Ano, my si takoby jednoduše ukážeme, co to vlastně jakoby znamená, jo? Teď to vlastně znamená, že ano, jo, teď jsme prostě v nějakým roce. Jo, řekněme rok 2012 třeba, jo? A máme tuhle tu nabídku peněz. Teď vlastně v průběhu toho roku 2012 prostě monetaristé říkali, že ročně by ta nabídka těch peněz měla růst o 3 až 5%. Ano, dejme tomu, že prostě poroste třeba o 5%, jo? To znamená, o 5% ji zvýšíme v průběhu roku 2012. Takže se posuneme z MS1 na MS2. Co to znamená? To znamená, že poklesla úroková míra z I1 na I2, protože jsme se dostali tady z toho bodu sem. Takže klesla úroková míra, protože se zvýšilo množství peněz v ekonomice. Ano? Tak, a teď v podstatě poklesla ta úroková míra, co se vlastně stane? No, když klesne úroková míra, tak to vlastně znamená, že banky poskytují zase úvěry za nižší úrokovou míru. To znamená, že v podstatě ty úvěry jsou vlastně levnější, jo? Protože pokud já jsem si přesně přišel do banky a řekl jsem, hele, půjčte mi 100, oni říkali, dobře, ale úroková míra je na této úrovni, už má 10%, tak já říkám, no tak to ne, protože to bych vám vlastně v budoucnu tu 100 musel vrátit plus ještě 10% navíc, jo? To znamená celkem 110 korun. Jo, tak řeknu, ne, to je moc, jo, ale teď, když přijdu znova do banky a řeknu, hele, půjčte mi 100, a oni řeknou, úroková míra je už jenom 5%, a já řeknu, no tak to znamená, že v budoucnu vám tu 100 vrátím plus ještě 5%, to znamená celkem 105, a to už docela jde, ne, jo, tak si ty peníze půjčím. No a na co jsem ty peníze chtěl, pokud jsem prostě nějaký, jo, obyčejný člověk, kdo má domácnost, tak jsem si za to koupil třeba, jo, plácnu jídlo,
auto, něco takového. To je, jak řečeno, poptával jsem, že jo. Stejně tak to dělají vlastně firmy, vidí, že jsou ty úvěry levnější, protože jsou nižší úroky, no tak si půjčují peníze a tím pádem si ty peníze utrácejí například za stroje, jo, to znamená za investice. Jo, to jinak řečeno, prostě i ty firmy poptávají ty stroje. To znamená, když vlastně klesne úroková míra, tak všichni si víc půjčujou, lidi víc poptávají třeba jídlo, firmy víc poptávají stroje, to znamená celkově prostě roste poptávka. To znamená, poptávka se posune z, jo, vzroste, takže z AD1 na AD2. Jo, a vidíme, došlo k růstu cenové hladiny, ano, o určitou výši. Ano, a právě ta politika stáleho pravidla vlastně říkala, že pomocí tohoto pravidla, když se každý rok bude ta nabídka takhle zvyšovat o, řekněme, jo, o 3 až 5%, my jsme si říkali prostě třeba o 5% konkrétně, tak to vlastně znamená, že takhle poroste ta agregátní poptávka a ta cenová hladina se bude takhle pomaličku šoupat nahoru, to znamená, ale že to jakoby pomocí toho stálého pravidla jde jakoby řídit, jo, to znamená, že se to prostě nebude, jo, že to neskočí rovnou hned takhle, ale prostě pomaličku, jo, a to jako nevadí, jo, oni říkali, že to je v pořádku, to jako nevadí, jo, ale jde o to, aby se to kontrolovalo, jo, a to znamená, že zase příští rok, jo, tohle jsme udělali v roce 2012, jo, takže teď vlastně příští rok, v roce 2013 by se zase, jo, zvýšila to množství peněz zase o 3 až 5%, řekněme zase třeba o těch 5%, takže jo, a jede to zase znova. Jo, na MS3 zase teda o 5% například, a k čemu dojde. Jo, tadyhle úroková míra se dostane na I3, jo, tadyhle níž zase. Jo, je ještě níž, to znamená, úvěry jsou ještě levnější, to znamená zase, lidi si víc půjčují od těch bank, firmy si půjčují od bank, to znamená, lidi poptávají zase víc jídla, firmy zase poptávají víc těch strojů, to znamená, zase roste poptávka v té ekonomice. Takže znovu ta poptávka zroste. Z AD2 na AD3, ano, tu máte modré na tu zelenou, jestli to je vůbec teda vidět, že je to zelená. Jo, a co se stalo? Zase zrostla cenová hladina, zase o kousek, jo, a takhle by se to prostě dělalo dál. Jo, to znamená, ta politika stále pravidla prostě jakoby říká, hele, centrální banko, měla by si dělat to, že každý rok by si měla zvyšovat to množství peněz v ekonomice o 3 až 5%, jo. To je vlastně jakoby zase další přístup k té monetární politice, ano? A podle nich prostě výsledkem by mělo být, že vlastně ta cenová hladina bude jakoby kontrolovaná, no? Že sice poroste, ale prostě pomaličku, postupně, což jakoby v té ekonomice nevadí, ano? Jo, protože oni vlastně říkají, je to prostě stokrát lepší, než kdyby ta cenová hladina, že rovnou skočila třeba sem, jo? Tady odsaď sem. Jo? Ne, tak prostě takhle postupně poroste, jo? Takže to je vlastně jakoby ta podstata toho stálého pravidla. Ano? Tak, jo, ještě jednou tady politika stálého pravidla říká, nebo jakoby doporučuje centrální bance, aby zvyšovala množství peněz ekonomice každý rok o 3 až 5%. Ano? A tady jsme si snad tak nějak trochu ukázali, co to v té ekonomice bude znamenat. Takže skutečně ta cenová hladina bude tak nějak pod kontrolou, jo, z hlediska teda, nebo respektive podle názoru těch monetaristů, jo, že by to takhle mělo fungovat. Tak, a teď v podstatě jsme tam ještě měli tu třetí věc, což bylo takzvané cílování inflace. Tak, cílování inflace, o co v podstatě jde? Zase, pojďme to trochu z jiné strany. Tak, představte si člověka, což asi není moc těžký, jo? Prostě si představte člověka. Tak, začíná to zajímavě. Tak, budeme předpokládat, že ten člověk dostává nějakou mzdu. A zase, aby jsme si to ulehčili, jo, aby to nebylo tak složitý, tak si zase představme tu naši rohlíkovou ekonomiku, má tu ekonomiku, kde můžete kupovat jenom rohlíky, nic jiného. Tak, a ten člověk dostává v práci nějakou mzdu
dvojité V, to je takzvaná nominální mzda, jak už jsme si říkali. Jo, prostě dostane v práci 10 korun. Ano, V je 10 korun. Předpokládejme, že cena rohlíku, jak řečeno cenová hladina vlastně znamená, to jsou vlastně, to je jakoby cena všech těch statků víceméně v té ekonomice. Ano. No a my v té ekonomice máme jenom rohlíky, takže ta cenová hladina se musí týkat jenom rohlíku. A jdeme tomu, že cenová hladina nám říká, že jeden rohlík stojí korunu. Jinak řečeno, tenhle člověk dostává v práci mzdu 10 korun. Jo? To je nominální mzda. A my se ptáme, jaká je jeho reálná mzda. Jinak řečeno se ptáme, kolik si za těch 10 korun může koupit. No on má 10 korun a rohlík stojí korunu. Tak kolik rohlíků si může koupit? 10, ne? Jo, těch 10, to je vlastně jakoby ta reálná mzda, protože ta se vlastně vyjadřuje v nějakých jakoby těch fyzických jednotkách. Jo, tu má třeba v kusech, na všem případě. Jo, v rohlících. Tak, ale teď si představte, že dojde k tomuhle. Ten člověk, jo, prostě je teď 1.1.2012. A ten člověk, jo, nevím, jsem to já, tak si říkám, teď je taková situace, že já mám 10 korun a rohlík stojí korunu, tak si jich můžu koupit 10. OK. Teď se podívám dopředu, jo, na ten rok 2012, do budoucnosti a říkám si, hele, 1.1.2012, co když bude inflace? Jo, a dejme tomu, že já řeknu, jo, podívám se do těch ekonomiky a znamená jednou zjistím, že inflace bude plácnu 100%. To znamená, že rohlík už nebude stát korunu. Ale inflace znamená růst cenové hladiny, růst toho P, takže když vlastně stojí korunu a teď to zroste o 100% v tom roce 2012, tak to znamená, že bude stát 2 koruny, ne? Ano, 2 koruny. Tak, a já si teď říkám, jo, ale pořád je 1.1.2012. Já si říkám, hele, dojde k inflaci 100% a ten rohlík bude stát 2 koruny. Tím pádem, kdybych si teď nechal těch 10, tak vlastně já budu v práci dostávat 10, rohlík bude stát 2 koruny, tak už si budu moct koupit jenom 5 rohlíků. Jo? A to se mi nelíbí, že předtím jsem měl prachy nebo tu mzdu takovou, že jsem si mohl koupit 10 rohlíků. Jo? Takže teď vlastně bych měl jakoby reálně méně. Jo? To znamená, já udělám co? No půjdu za těma šéfama, že jo? Který mi prostě, pro který dělám a řeknu, hele, dojde k inflaci 100%, navýš mi mzdu. Jo, a ten šéf řekne, OK, navýším ti mzdu. Inflace byla 100%, dejme tomu, že já tomu šéfovi řeknu, no tak mi zvýš mzdu taky o 100%, ne? On řekne, OK, tak z 10 na 20, jo, o 100%. A jaká je ty situace? No zase, máme, jo, já mám teď, vydělávám 20 korun, jeden rohlík stojí 2 koruny, tak kolik si můžu těch rohlíků koupit? No, zase 10 kusů a jsem spokojený, jo? Protože předtím jsem měl 10 kusů a teď mám taky 10, nebo respektive dostával jsem peníze, za který jsem si mohl koupit 10 kusů rohlíku a teď mám taky takový peníze, abych si mohl koupit taky 10 kusů. Tak a já jsem spokojený. Tak, ale my jsme tam udělali jednu takovou základní věc, nebo jednu věc jsme tam v podstatě jakoby řekli. Otázka je, jak já, když je 1.1.2012, můžu vědět pro Boha, jaká bude ta inflace v tom roce? Jak já vlastně jsem zjistil, že bude 100%? Právě tomu slouží takzvané cílování inflace. Cílování inflace vlastně znamená, že centrální banka v České republice, tedy Česká národní banka, právě provádí takzvané cílování inflace. To znamená, ona si stanoví pro konkrétní rok takzvaný inflační cíl. Ano, inflační cíl. Když to napasujeme na ten náš příklad, tak by to vlastně znamenalo, že je 1.1.2012, jo, a já teď prostě potřebuji zjistit, jaká je inflace. Abych, když půjdu za těma šéfama, abych jim mohl říct, o kolik mi mají tu mzdu navýšit. Jo. Když bude inflace 100%, tak abych zjistil, abych jim mohl říct, aby mi navýšili mzdu taky o 100%, abych měl reálně pořád stejně, abych měl reálně pořád na těch 10 kusů, na těch 10 rohlíků. Takže, a já udělám co? No, půjdu na internet, jo, na stránky České národní banky, tam si to rozkliknu, že jo, a zjistím, aha, centrální banka má inflační cíl, že inflace bude 100%. Jo, a ty si říkám, no tak, co to znamená, že má inflační cíl 100%? Že se vlastně jakoby ta centrální banka zavazuje k tomu, že se bude prostě minimovací snažit tu inflaci držet právě na tom inflačním cíli. Jo, v průběhu, to, nebo v rámci toho roku, jo, v rámci toho roku 2012. Jo, a já, pokud té bance věřím, tak si řeknu, aha, to znamená, bude inflace 100%.
jo, a půjdu za těma šéfama a řeknu jim, navýšte mi taky mzdu o 100%. Jo? Tomu právě jakoby slouží ten inflační cíl, aby jakoby nějakým způsobem ovlivňoval to očekávání. Ano? Protože když je 1.1.2012, tak já vlastně, kdybych neměl k dispozici na internetu, na stránkách České národní banky ten inflační cíl, tak já vlastně nevím, jaká bude inflace. Já to budu jenom typovat, že jo? A to jakoby nebylo moc dobrý, jo? Pro tu ekonomiku. Jo? Protože pak by ty mzdy mohly růst víc, než by byla ta inflace, nebo míň, jo? A byl by tam v úvodovkách bordel. Jo? To znamená, když je vlastně stanovený ten inflační cíl, tak já se jenom na něj podívám a zjistím, kolik bude ta inflace. Ano? Tak, jo, a k tomu vlastně to je prostě podstata cílování inflace, že prostě ta centrální banka stanovuje nějaký inflační cíl a zavazuje se jakoby, nebo tím vlastně slibuje těm lidem v té ekonomice, že se bude snažit držet tu inflaci právě na tom inflačním cíli. Ano, a oni to můžou promítnout právě do růstu těch mest. Ano, například, jo? Takže inflační, jo, to cílování inflace v podstatě znamená tedy stanovení inflačního cíle, no a má to právě odstranit jakoby to očekávání, jo, aby se lidi prostě nespletli, jo, jaká bude ta inflace. Jo. Mají to vlastně říct, napovědět, jaká ta inflace skutečně tedy bude. Jo. Pochopitelně, my jsme to tady napasovali na ty čísla, že ten inflační cíl byl 100%. Jo, pochopitelně tak to jakoby v realitě není, jo, ten cíl, který si vlastně ta centrální banka zpravidla stanovuje, může být něco kolem třeba i 2%, jo, ale ono jakoby trefit se, aby v té, pokud jakoby ten inflační cíl pro 2012 bude skutečně 2%, tak ono trefit se na ten, aby to skutečně bylo v průběhu toho roku 2012 fakt jenom ty 2%, je strašně těžký. To znamená, oni to dělají tak, že si stanovují takový interval, to znamená, oni řeknou 2% plus minus 1%. No, jinak řečeno, 2% minus 1% je 1%, 2% plus 1% jsou 3%, takže někde mezi 1% a 3%. Jo, se ta centrální banka zavazuje to držet. Jo? My jsme tady prostě jenom hodili těch 100%, jo, a to byl jenom příklad. Jo? Pochopíte, v realitě, jo, těch 100% inflace, to by nebylo moc dobrý. Jo? Jo, takže takovýhle cíl vlastně tam třeba můžete najít. Ano? A jak jsme říkali, slouží to prostě k tomu, aby ty lidi jakoby dopředu mohli nějakým způsobem kalkulovat si, jaká ta inflace bude. Ano? To znamená, jenom se podívají na internet, zjistí prostě, jaký je ten inflační cíl té centrální banky. A pokud té centrální bance věří, ano, že to skutečně splní ten cíl, tak můžou jít a říct, hele, bude inflace někde mezi 1 a 3%, navýšte mi taky mzdu někde mezi 1 a 3%. Jo? A budou všichni spokojení, protože reálně, jo, budou mít zase stejně, jo, jako v tom našem příkladu. Ano? Takže k tomu slouží cílování inflace. Takže to byly vlastně formy měnové politiky, respektive jako přístupy. To znamená, měli jsme tam v podstatě tedy tu aktivistickou politiku, potom politiku stálého pravidla a teď ještě tedy cílování inflace.